pak začne pršet. No ale až odpoledne má pršet. Hele, oni jsou tamhle. Či tak to veme, nebo to radši obejdeme. Jo, to nás slabé, nebo... Tak se koukej, hele, tam už někteří jedou. Teď se držte. Asi krátký, ale to je asi už jenom takhle, ne? Hele, tam je rozhledna. Koukejte, tam je nějaká fešácká rozhledna, vidíte ji? Já nevím, jak ale vystoupíme, já nevím, jak se to dává nahoru. My tady budeme asi kroužit až na věky. Amen. Natáčím to, Lucko, koukni se. Jo. Lucko, odečítej se tam ty vteřiny. Odečítej se tam ty vteřiny. Jo. Ale tam už asi točí. Jo, ježíš, ale je to hezký. Hele, a tamhle jsme byli.
na tom skokanském můstku, Lucko, koukej. Jo. Viď. No, je to taky veliký, ono se to hodí. Mašil. Včera jsme byli tam na tom mašci. Tam jsou ty auto, to tam půjde. Jo, tamhle, aha, já už to taky vidím. Mašil. A ten Melin vidět není, ten je v mlze. No, no, no. Jo, to nevyrašli to. Google Face vlastně. Ne, já dneska asi na bazén jako nekašlu. Míšo, to nejsem sebevrat. Já to asi teďka vypnu a pak to ještě natočím, jak je dojíždíme, viď? Stejně stojíme. Já se to nepustíme tu nadmořem, že jo? Hele, ale tamhle bych řekla v lese, teď, jak je vidět ta cesta, že tou cestou jsme asi šli, viď, nebo bloudili. Nebo to byla ještě dál asi cesta. Já nevím teďka. A nemám orientaci. Jo, ale tady není čím vozit, protože to je na houby, viď. Kolečko nemají. Oni nemají kolečko. Když jedeme jenom do 50. A pak mi docela mrzelo, jak jsme byli na ty rozhledně. No, no, no. A předevčera jsme jeli vyloženě v té stovku. A to jsme Lucku neplatili. No, no, no. Jo, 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 ale já jsem mokrá ze spoda. Mám celý propocení. No, já taky. Já mám triko, mikinu, všechno mám mokrý. Já mám jenom jedno. Já mám ty bez ruká. A tam se jsou ty moje prádele. Směj se, furt jsi nevzala prášky zase. Vždycky jsi nevzala. Jenom když včera byla tak zelená na místě pomačce, jo. Je to nadávno. Pac, lásky. Jsi to budu muset vypnout. Ne, Míša, ne. Ty oni mávají. Kde jsou? Jo, tamhle u Dudáka. Teď to bude sešu. Teďka to bude volnej pár. Ty vole, tady je to dost. Já to bych vypadne paška. Jo, už ty pojď nějak. Hele, teď. Na těch kolech. Ty vole. Tak nekoukejte dolů, koukejte na ty panoramata. Nezastavili. Ty vole, oni nás tady zastavili. To teď už asi jedeme, hele. Jo, už vystoupil. Je, ten je. Jo, auta. Domča. Domča je fajn, ten je boží. Asi jedeme, už to zmačka. Tak, už to zmačka, jedeme. Jak to, že nejedem? Jedeme. Jde si nejbudu. Ne, pro boha, teď to po mně, takové věci po mně nemůžeš dít. A to jsem dávala za provozu bundu. Já to budu muset schovat, a tam už na mě zase. Ale... Domčo, pojď. Ale já to budu ještě kousek,
ještě v té zimku.